Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme, jak nasimulovat elektrický obvod v počítači pomocí softwaru Tina pro Windows verze 6.0.1. Nyní na simulační plochu umístíme jednotlivé součástky dle zadání. V záložce základní nalezneme symboly součástek, které volbou levým tlačítkem myši vybereme a následně umístíme na odpovídající pozici na simulační ploše. Chceme-li součástku otočit, klikneme pravým tlačítkem myši a zvolíme odpovídající otočení. Následně součástku umístíme. Vzhledem k tomu, že v zadání máme uvedeno, že budeme měřit napětí a proudy na jednotlivých součástkách, umístíme je dostatečně daleko od sebe. Jako zdroj použijeme baterii. Nyní umístíme ampermetry. Ty se zapojují sériově. A nyní voltmetry, ty se zapojují paralelně. Je vhodné popisek umístit dál, aby bylo možné v klidu a v pohodě přečíst změřenou hodnotu. Zde je zase vhodné popisek natočit. Nyní jednotlivé prvky propojíme, a to tak, že najedeme kursorem myši na vývod součástky, až se změní ukazatel myši, respektive kurzor, v jakousi odvíječku. Klikneme levým tlačítkem myši a vytahujeme požadovanou vodivou dráhu. Pokud se spleteme, tak ji můžeme jednoduše smazat
Případně, že odbočíme jinam, lze se vrátit ve stejném směru zpět a pokračovat správným směrem. Propojení pak vytvoříme tak, že v okamžiku, kdy se kurzor změní z odvíječky na ukazatel myši nad vývodem součástky, klikneme levým tlačítkem myši. Propojíme ostatní prvky. Pokud se spleteme, lze použít i klávesu Delete. Pokud chceme vytvořit vodivé spojení, najedeme na místo stávajícího spojení a klikneme levým tlačítkem myši, čímž se vytvoří vodivý uzel. Připojíme uzemění buď na svorku záporného polu zdroje nebo na uzel, který je s touto svorkou propojen. Nyní nastavíme hodnoty jednotlivých součástek dle zadání, a to tak, že na vybranou součástku dvakrát klikneme levým tlačítkem myši, respektive double click, a u zdrojů měníme napětí a u rezistorů rezistanci. Lze změnit i popisku. Hodnoty můžeme zadávat z klávesnice. Změníme ještě na odpovídající číslo. A pokud máme vše připraveno, tak můžeme spustit simulaci. Tímto tlačítkem se zeleným kolečkem, kdy lze dodatečně změnit charakter proudu, v našem případě stejnosměrný. Nyní provedeme simulaci. Vzhledem k tomu, že hodnoty až na znaménka vycházejí stejně, což je způsobeno faktem, že jsme předpokládali, že proudy potečou obráceně, což lze velice snadno odstranit tím, že prohodíme
svorky měřících přístrojů, tak můžeme konstatovat, že spočtené a naměřené hodnoty jsou stejné. Což znamená, že jsme výpočet provedli správně. A to je vše.